Dalibor Sameš, profesor chemie na Kolumbijské univerzitě. Dobrý den. Dobrý den. My jsme teď přímo v Kolumbijské nebo na Kolumbijské univerzitě, která patří k jedním k nejprestižnějších univerzit na světě. Je to pro vás, nebo považujete to za vrchol své kariéry? No určitě si toho vážím hodně, a když se to povedlo už před mnoha lety, už jsem tady dost dlouho, tak byl to takový sen, no určitě. Pochopil jsem, že vy jste vlastně tady už letos slavíte vlastně čtvrtstoletí. Asi předpokládám, že nemáte tendence zkusit třeba nějakou jinou univerzitu a ještě udělat nějakou vyhybku, takovou jako pracovně životní. Jako aktivně to nehledám, ale přes ty, skrze ty roky byly určitý možnosti třeba i v Evropě zase vrátit třeba do Evropy, do Švýcarska nebo tak. Takže byly takové určitý možnosti nebo myšlenky, ale vždycky tak nějak to dopadlo tak, že jsem zůstal, byl jsem spokojený. A kromě teda té univerzitní činnosti tady jsem založil dvě vlastně farmaceutické firmy, takže to je takový zajímavý prostor mezi tou akademickou prací a tou aplikovanou, a tou takovou entrepreneurship činností, takže to je taky zajímavé. Takže to mám takový osvěžení. A ještě naopak právě vidím, jak to vlastně funguje a v té sféře jako pro-profit, for-profit sféře, takže si myslím, že je to i dobrý pro mě jako profesora, že vidím, jak to funguje v reálním akademickém světě, takže pak můžu přenášet ty poznatky a nový věci do té přednáškové místnosti. Fungování amerických a českých univerzit, nebo můžeme možná říct i evropských, je, řekl bych, jako odlišné. Dokázal byste popsat takový ty základní rozdíly, v čem se liší? Ty evropské české univerzity se taky teď samozřejmě měnily přes ty těch pár dekád. A ten systém vědecký se, myslím, přibližuje k těm americkým univerzitám, takže ten rozdíl už je trošku menší, si myslím, teď, ale býval mnohem větší. Já když jsem třeba začínal ještě v tom smyslu, že tady, když člověk se stal tím assistant profesor, což vlastně taková ta nejnižší začátečnická hladina vlastně nezávislý akademický tvorby, tak vlastně člověk měl absolutní svobodu a volnost. Takže dostal nějaký prostě package nějakých peněz od té univerzity na započení té činnosti a založení třeba laboratoře nebo pracovní skupiny. A všecko bylo absolutně volný. V Evropě samozřejmě by byl člověk pod docentem nebo pod plným profesorem a zase pracoval už ve větší skupině a byla tam mnohem větší svoboda jako intelektuální. Tak to byl takový velký rozdíl, co jsem vlastně poznal, až když jsem přišel sem. A to bylo velmi, velmi atraktivní, protože jsem byl jsem velmi jako připravený a těšil jsem se na tu nezávislou tvorbu už jako dlouho. To je jeden rozdíl a v té vědecké a akademické činnosti. Jinak potom samozřejmě rozdíly pro studenty v tom, že tady prostě byla větší volnost. Studenti si mohli vybírat přednášky. To se ale změnilo v Evropě už taky. Že? Tak to byl takový rozdíl taky. No a pak samozřejmě cena. Je to mnohem dražší, kromě, obzvláště ty privátní univerzity, jako je Kolumbie. To školní je prostě, to je hodně drahý. Kdyby chtěl český student, studentka tady studovat, jak složité je se sem dostat? Tady asi nejde jenom o to, co třeba už všechno umí, co má za sebou, ale i o to, jestli na to má peníze. Kolik vůbec stojí to studium tady? No, záleží na té úrovni, kde, jako na kterou by se ten student hlásil. Takže na té základní vlastně vstup na univerzitu, na to univerzitní studium. Tady Kolumbie je to školní je prostě příšerný, to jsou třeba 60 tisíc dolarů za rok. Takže to je jako velmi, velmi až nepřístupný. Ale jsou určitý stipendia a fellowshipy pro mezinárodní studenty a místní studenty, takže možnost se sem dostat je. Ta
šance je velmi malá, protože je to globální univerzita, takže se sem hlásí studenti z celého světa, takže prostě ta kompetice je obrovská. To je velmi těžký se dostat na tu základní studium. No ale jak jste se tady dostal vy? Vy jste taky musel zaplatit těch 60 tisíc. Ne, já jsem studoval chemii v Praze, v Čechách, a pak jsem si udělal doktorát tady v Americe. A k tomu se právě chci dostat, že velká šance pro český studenty a pro evropský studenty celkově je vlastně si udělat kvalitní dobrou školu v Čechách, v Evropě. A naše školy jsou velmi kvalitní na této úrovni. A pak se hlásit na postgraduální studium. Takže to buď to na to masters, nebo na to PhD, na ten doktorát. A zase to záleží na tom oboru, ale třeba v chemii nebo v přírodních vědách jsou tady stipendie. Takže když se člověk dostane na ten obor, tak dostane stipendium, pak třeba učí ty undergraduate studenty, že jo, ty základní studenty, takže učí, dělá vědu nebo dělá nějakou tu svoji práci a je to vlastně celý placený. Takže, což bylo taky velmi příjemné překvapení, když jsem přišel do Ameriky, že vlastně jsem si udělal doktorát a bez, vlastně jsem nemusel platit školní. To školní bylo placený tím mým učením, že jsem učil laboratořích a byl jsem vlastně asistent. Takže pro studenty se dostat na to postgraduální studium je výborná šance studovat v Americe. A je to možný v přírodních vědách obzvláště to vlastně zvládnout zadarmo téměř. Jo. Vím, že potom v humanitních vědách a v umění, tam je to trošku složitější, protože těch fellowshipů je míň a platí míň, takže je to těžší, ale tak je to mnohem schůdnější než vlastně ten základní. A než ten bakalář vlastně. A vy jste tady profesorem a jak jako prestižní pozice to je? Asi ty dveře máte třeba docela otevřené, když se dozví, že jste profesor na zdejší Kolumbijské univerzitě. Je to tak? Máte díky tomu i rozšířené možnosti působení, třeba i když sám říkáte, že děláte i komerční projekty, třeba i z hlediska získávání peněz na ty vaše projekty nebo na soukromé aktivity, jak se tohle projevuje i v tom, řekněme, biznise nebo počátečním biznise? Jo, no určitě v těch prvních sférách, když člověk začíná působit nebo poznává lidi a získává kontakty nebo investory a tak dále, tak určitě ta firma, že jo, nebo ta Kolumbijská univerzita to určitě pomáhá, odevírá to dveře a lidi prostě zvednou telefon a odpovědí, nebo prostě je možný se s někým pobavit. Takže to určitě je to pomáhá. Ale pak, když se člověk propracuje už opravdu k penězům a těm projektům a k tomu biznesu samotnému, tak tam možná už jde o ten biznes a o ty výsledky a perspektivu a tak dále. Tam už potom to už jde natvrdo prostě o tom, že jo, jestli to vydělá peníze nebo ne. No, takže tam už potom prostě ta prestiž opadá a jde do tuhýho. Ale za začátku a hledání kontaktů a spojení s lidmi takhle určitě to pomáhá. No. Ještě se chci zeptat na jednu věc. Kolik si jako vydělá takový profesor na tak prestižní univerzitě? Je to jako, dá se tím jako hezky uživit tady, řekněme, v New Yorku, že třeba nemusíte úplně nutně dělat i třeba nějaké další projekty, kdybyste nechtěl, nebo kdybyste v tom neviděl nějaký smysl? Jasně, to je zase americká věc, že tady ty rozdíly v těch platech jsou obrovský. I třeba na té vlastní univerzitě, protože Kolumbijská univerzita je private, je vlastně není to státní univerzita, tak tady ty platy vůbec nejsou nějak moc daný nějakýma státníma žebříčkama. Profesoři na státních univerzitách nebo na městských univerzitách, tam jsou prostě určitý ty regulace, takže tam je to trošku jako víc homogenní, ale tady u nás třeba to je prostě obrovský rozdíl, je to vlastně takovej ten trh volnej, takže když prostě je člověk úspěšný a je o něj zájem, tak ten plat může být velmi hezký, a když zase je třeba takový tiší nebo to a méně úspěšný, tak ten plat. Takže je mnohem menší, takže to velký rozdíly, ale v tom průměru je to prostě docela v pohodě žití.
univerzita i nabízí, naše univerzita nabízí i byty, které jsou prostě levnější, než že New Yorkský byty jsou příšerný, tady ty renty. Takže se dá se hezky žít. No a dá se to aspoň nějak, jako, aby jsme si to dokázali představit, v jakých jako sférách nebo řádech se pohybujeme, jestli jsou to, já nevím, nechci typovat, protože netuším, jestli byste mohl aspoň nějak jako naznačit, v jakých objemech se pohybujeme. Jo. No tak třeba ten plný profesor v takový tý mým věku, mým pozici, by byl ten průměr. A tady je těch 200 až 250 tisíc na rok. No, tak těch 180 až 250 tisíc na rok. Kolem těch 200. Pojďme se na chvíli věnovat tomu, co vlastně vy teď děláte. Čím se teď aktuálně zabýváte? Co je to vaše number one téma? Něco, co vás jako teď opravdu baví a vidíte v tom ten potenciál? Takže my studujeme moje, mám tady vědecký tým, takže já učím, přednáším a pak se věnujem většinu času vědě. To jste viděli, když jsme šli po našich laboratořích. Takže pracuji s celým týmem studentů a postgraduálních studentů a postdoktorantů a dalších věců. A my pracujeme v tom rozhraní mezi chemií a neurovědou a neurofarmakologií, takže my studujeme zajímavé látky, většinou psychoaktivní látky a psychedelické látky, které ukazují velmi, velmi zajímavé účinky a terapeutické možnosti. Jedna z těch látek, která je takovým centrem našeho výzkumu, je ibogaine, se to jmenuje ibogaine, tady máme strukturu a je namalovanou. A je to přírodní látka z africké rostliny a zjistilo se už je to dávno, v 60. letech, tady v New Yorku, což je zajímavý, vlastně náhodně objevil mladý člověk, student, který byl závislý na heroinu, tak objevil, že to vlastně rozpustilo nebo interrupovalo vlastně tu závislost na heroinu, na opiátech. Takže má to vlastně takový až jakoby i zázračné účinky. A teď se zjišťuje právě dále v klinických zkouškách, nebo to ještě o tom taky vám řeknu, že jak vlastně ty klinické zkoušky dějou, tak je velmi zajímavý, že teď se zjišťuje, že to funguje taky proti kokainu a stimulantům. A teď jsou zkoušky nebo studie vlastně v bývalých vojácích, které mají traumatic brain injury, což by bylo jako traumatické zranění mozku. Pak mají to PTSD, což je posttrauma, stresové disorders nebo poruchy. Tak tyhle vlastně vojáci, který mají zraněný vlastně mozek i svoji vlastně duši, kdyby se dalo říct, tak se ukazuje, že to má prostě neuvěřitelné účinky terapeutické, tady ta látka, že prostě to snižuje ty symptomy asi 50-60%. A teď bude nová studie publikovaná, kde se ukazuje, že to i zvýší densitu gray matter, nebo ty šedý vlastně hmoty v mozku, no prostě neuvěřitelné věci. No my už ji studujeme hodně dlouho, tu látku. A je tyhle ty terapeutické účinky, to je jedna věc, pak to má ty psychedelické účinky, což jsou taky velmi unikátní, což se vlastně děje v té akutní fázi té léčby. A pro nás je to velká inspirace a taková jako challenge, taková výzva, protože je to strašně složitý mechanismus, jak to funguje. Není to vlastně, nefunguje to na základě mechanismů, které jako polevědecké chápeme, že máme jednu látku a jeden receptor, jako je, že jo, klíč a zámek. Taková ta analogie, co se používá na vysvětlení, jak látka se váže na receptor v mozku a ten receptor spouští ty různé dráhy, tak to prostě nefunguje. Ten ibogaine na základě naší teorie a hypotézy, že to funguje skrze třeba 15 až 20 různých receptorů. Takže to je vlastně technologie, když to tak nazvou, jakoby z budoucnosti, kde to prostě reprogramuje vlastně celý nervový systém na
strašně složitým způsobem, který my vůbec nemáme ponětí, jak to funguje. Takže to je taková výzva vlastně přemýšlet úplně nově o tom, jak je možný programovat, reprogramovat a restaurovat vlastně nervový systém. Takže je to velmi těžký, ale je to strašně zajímavý. Když to úplně jako zjednoduším, takže v budoucnu by takový člověk závislý třeba na kokainu nebo heroinu, nebo nevím, jestli to funguje na všechny drogy, nebo na ty, co jsou největší problémy. Na hodně ne, na všechny, ale na, na... Tak si vezme nebo začne brát nějakou jako pilulku nebo něco v tom smyslu a to by mu mělo nějakým způsobem zastavit tu závislost, aby se vlastně odnaučil brát, protože dnes, když člověk přestane brát, že jo, tak pořád má ty symptomy a pořád a dost často se k tomu zase jako vrátí. A tady je jako možnost, že by ho to fakt jako vyléčilo, že by mu to tam nějak zastavilo. No, to je výborná otázka. A jak na to právě najíždíte, tak ta závislost, ta porucha závislosti, že jo, na drogách je velmi složitá. Takže tam jsou, je tam několik těch hladin nebo úrovní, kde vlastně ten fyziologie a psychologie je vlastně pozměněná tím používáním té drogy. Takže vlastně od hladiny buňkový i vlastně biochemických chemických cest, buňkových, pak jsou ty circuits nebo ty okruhy, pak psychologický moduly. Takže ta závislost vlastně mění tyhle ty všechny hladiny složitosti, jak bych to mohl říct. Takže to vlastně přeprogramuje vlastně ty biochemické cesty, pak to vytváří vlastně ty habit learning, což jsou vlastně to, jak by se to řekl, habit, jako zvyky, že jo, zvyky, návyklost. Ta návyklost pak je na ty fyziologické úrovni, pak je na psychologické úrovni. Pak je tam to craving, nebo to, jak by se to správně řeklo, že to je toužení, nebo když touží, myslí na to, že toužení. Takže tam je těchně, a pak je tenhle ten habit, nebo ty zvyky, kdy najednou je to všecko už podvědomí, že člověk najednou vidí určitý signál, který má spojený s tím používáním té drogy. A to najednou spustí to automatické chování, že vlastně to ani nemůže ovlivňovat. Takže tam je strašně různých hladin té závislosti. A co je jedinečný na tom ibogainu je to, že se zdá se, že to prostě interruptuje nebo přeprogramovává na těch několika úrovních. Že to nedělá jednu věc, ale že to prostě reprogramuje ten celý systém. Není to, pro některý lidi se to zdá, že je to jako cure, že je to vlastně vyléčení, ale tak to většina lidí to tak nebude. Vlastně jeví se to tak, že v této dnešní podobě ta procedura je, to není jenom, že se člověk vem pilulku, je to hotový. Prostě ta procedura je, většinou člověk musí jít do té kliniky a tam pár dní prostě zůstat a ten proces je velmi jako náročný i velmi složitý psychologicky, protože je to psychedelická látka a tak dále. Takže tam se prostě ty jednotlivci popisují, co popisují, prostě neuvěřitelný, čím procházejí, to jsou prostě, vracej se jim memories, jo, paměti a teď můžou jít do těch pamětí přímo jako přímo dostávat a prožívat si je znova a teď ty různý chyby, které se člověk udělal, se jim vrací a jsou to vlastně velmi složitý a psychologický procesy, ale v tom procesu oni vlastně ztrácejí tu fyziologickou závislost na té drogy. Takže to otevře takový window, že takový okno třeba měsíc nebo dvou měsíců, kde oni nejsou najednou závislí fyziologicky a i tu psychologicky jsou vlastně odpoutaný od té drogy. No jenže pak se to samozřejmě určitě zase vrací některým, ale je tam třeba ten měsíc, dva, pro některých lidí šest měsíců. Tahle ta perioda, kdy najednou oni nejsou závislí. No a tím pádem jim to dává tu šanci přemýšlet o tom, jak teda se s tím budou vypořádávat a jestli teda budou pokračovat té léčbě a nevratit se a tak dále. Takže je to takový jako roz... Jak by se to řeklo, že v angličtině se to říká jako that ibogaine interrupts addiction, jakože to přeruší. Přeruší. No, přeruší, vlastně přeruší tu závislost na té droze. Dobře, teď jsme to probrali, řekněme, teoreticky, nebo když ono už je to hodně, je samozřejmě něco praktického, ale pojďme přejít do té praxe, tak vy to tady vymyslíte, v
podstatě Kolumbijská univerzita je jedna nejen z nejslavnějších, ale i jedna z nejbohatších univerzit. Je to tak, že vám prostě ten průzkum třeba jako celý zaplatí a pak, když to má ten komerční potenciál, tak to společně jako prodáte třeba nějaké farmaceutické firmě, nebo jak vůbec se to přetaví pak do toho biznisu? No, tak taky výborná otázka. Takže že některé to poznání je velmi teoretické, takže to se prostě publikuje a to se pak stává částí vlastně toho celkového poznání a vidění. A některé ty poznatky nebo některé ty nové látky, kterými vyvineme na základě třeba i ibugainu, tak to se patentuje, takže vlastně ta mise univerzity je jasná. Tady prostě mise číslo jedna je vytvářet vědění a to vědění šířit. Takže my prostě publikovat chceme a jako musíme, nemusíme, ale prostě je to očekávání, že prostě chceme to publikovat, tím pádem to vlastně ty znalosti rozdávat do celé společnosti světový. To, tak to děláme, ale než třeba se nějaká nová věc opublikuje, když se publikuje, tak se stává jako public knowledge, tak se stává vlastně věděním společenským, tak než se to publikuje, tak se podá patent a ten patent je vlastně ho vlastní ta univerzita. A ty věci jsou pak inventoři, že jo, nebo ty vynálezci. Ale ten patent je vlastněný univerzitou. Pak, když už je to ochráněný tím patentem, pak se to publikuje. Takže nic se neschovává, nebo tak dále. A potom univerzita má celý vlastně department. A tady na Kolumbii máme velmi schopný, vynikající department. Takový ty technologický transferace, že jo. Když oni vytvářejí si ty spojení na investory a na venture capitals, fundy a takovýhle různý věci. Takže oni potom vlastně ten patent se pak licencuje. A v této oblasti třeba psychiatrických chorob a drogových závislostí ten průmysl farmaceutický vlastně v této velké oblasti odešel, protože to jsou zase další debata na to, to se nemusíme dostávat. Takže tam prostě ten tah takovej průmyslovej nebyl. Teď se to pole zase už plní menšíma firmama a ta dynamika toho trhu tady je velmi dobrá v Americe a i světově. A takže je to prostě velmi dynamická oblast, ale ten příklad, co vám chci dát, že třeba v té oblasti drogové závislosti tam není obrovský zájem o těch velkých firm, o to, což je velmi velký problém. Takže jsem se svým bývalým studentem a s velmi zajímavým psychiatrem jsme založili firmu, která se jmenuje Gilgamesh Pharmaceuticals a vlastně jsme licencovali ten nový analog nebo nový derivát ibugainu do té firmy. A tím pádem jsme vytvořili vlastně cestu, jak to dostat do klinických zkoušek. Takže je to vlastně zase ten příklad, jak ta akademická práce je propojená, že ty univerzitní profesoři, je to i vlastně oficiálně povolení, co součástí těch pravidel univerzitní, že je to vlastně povolení za zakládat nové firmy i na univerzitě. Univerzita má o to zájem, podporuje to. I do toho vkládá některé úplně takové ty začáteční fundy a peníze. Takže je to velmi zajímavé, že se to z té akademické laboratoře dá vlastně licencovat do velké firmy, ale i do úplně nové firmy, která se založí na univerzitě. A univerzita je spoluzakladatel a má i vlastně část, vlastně pár procent vlastní té firmy. Teď jsme se bavili o teorii, teď o praxi a teď se pojďme bavit jenom chvíli, aspoň o vašem životě. Co dělají profesoři Kolumbijské univerzity ve volném čase? Jestli vůbec teda nějaký volný čas mají, protože máme skoro půl šestý a pořád jsme ještě tady evidentně u vás ještě v pracovním nějakém procesu. Do času je málo, to znají všichni. Ale tak každý samozřejmě dělá různý věci, tak půjdu domů a vyzvedu dcerušku a udělám jí večer. Prostě klasická věc. No ale jinak normálně samozřejmě chodíme do parku a čteme knížky, do kina, hrajeme tenis, jedeme lyžovat a tak dále. Co třeba dalšího vás ještě čeká? Teď jsme se bavili o tomto projektu, ale nebo
klidně i nějaké jako plány nebo cíle, co před sebou ještě vidíte, ať už z toho pracovního hlediska nebo klidně i osobního, s těmi souvisí. Nevím, jestli se na to ptát, protože mi přijde, že vy už se asi spíš nevrátíte do Česka, než vrátíte, nevím. Ale i takhle jako dlouhodobě si přemýšlíte, protože přece jenom jste Čech, sice už tady žijete možná většinu života, ale třeba se nakonec vrátíte, ale to je samozřejmě otázka. Jo, přemýšlím o tom a moje celá rodina bydlí v Čechách, takže já jezdím do Čech často. A jednu věc, kterou teď taky dělám už pár let, že jsem členem té komise vlastně vývoje a to RVVI, což je vlastně komise vývoje a výzkumu, což je velmi zajímavá skupina vědců českých, ale i celosvětových, kteří se snaží vlastně strkat do těch vládních různých sfér, aby vlastně inovace se stala takovou hlavní věcí České republiky. Že česká chytrá hlava a tak dále, ty potenciál tam je, jak to víme. Tak prostě to tlačit a to je velmi zajímavý. Takže tím takhle aspoň malým a malou kontribucí prostě se snažím zase něco vrátit do České republice nebo pomáhat v tom. No a pak samozřejmě najímám český studenty a český postdoky a tak dále, takže to je taky fajn. Ale jinak tak to se uvidí, že jo, do budoucnosti. No ale dokážete si tady představit ten život i nadále? Tak jo, asi jo, ne, jo. Že jo, to byste tady asi už možná nebyl, ale New York vám prostě vyhovuje i nejen, řekněme, pracovně, ale i z toho využití jako mimočasových nebo aktivit, které máte mimo práci. Jo, myslím, že jo. Ale do budoucnosti je možný, že člověk přemýšlí o různý transatlantický bytí, transoceánským bytí, takže by mohl člověk být součást nebo část času a v Čechách nebo v Evropě a pak zase v Americe. Ale jako jedna z těch bází určitě New York bude, si myslím. Protože se mi tady moc líbí, je to takové. Je to město, kde ta energie velmi, o tom jste možná už slyšel, že New Yorkčani o tom mluví často a člověk to pochopí, když tady žije chvíli, že je to taková zvláštní energie, jsme na ostrově, že jo, vlastně. Ta historie tady taky velmi zajímavá. A je tady taková určitá energie, kde prostě pro určitý lidi to cítí a chtějí tu být. I když vidíte to město, tady jsou krásné oblasti, ale některý části jsou prostě strašně frekventovaný a narvaný prostě tím životem a tím městem. Takže někdy ten New York je tak i takovej až jako unavující. Ale pak člověk zase vyjede, cestuje, odpočine si a už zase se těší. A je to taková zvláštní, takové zvláštní spojení s tím městem. Což jako už vlastně cítím, že vlastně doma v Čechách jsem doma, ale tady jsem taky doma. Je to zvláštní. Takový zvláštní bytí, že člověk může se cítit doma na několika místech. Takže ten New York určitě se mi pořád líbí a nemám žádný plán ho opouštět. Tak ať se daří nadále, tak jako teď. To byl Dalibor Sameš, profesor chemie na Kolumbijské univerzitě. Děkuji moc. Díky za návštěvu.